Papaláši mě dali pěkně zabrat. Его рука так воняет. Ладно. Уважаемый! Да, ты! Все, что ты видишь, принадлежит нам, включая и тебя. А как же гостеприимство? Сейчас! Эй, погодь! Не надо! Найс, Бейку! Doufám, že si je nepletu. Jeee, oni jsou tady vlastně, jo, jasně. Tak, tady jsou nahoře. Hele, se bude hodit, jasný. Jsem si minule asi nevšim. Pojď nahoru. Kdy ono to bylo, tady? Prčic, tady jsou tři. Hluboko vzdachni i uspokoj se. My se zahujelim. Pojď, pojď, dej ho už konečně. Nice. Ještě jeden. Bylo štígro, minule jsem se tady s tím potrápil. Mojí pro léky. A ty jsou... Jo, až úplně někde nahoře budou. A tady. Tak, jsou tam ostří hoši a jeden slabší, zabij v první řadě toho silnějšího, slabší se s tím vzdá, no jo, ale který to je, že jo? Ky. Takže ten nalevo je silný, jasný. Давай обговорим, ладно? Ебать! Стопорнись, мужик! Курнян, сдайте се, оши! А нам спешить, да? Целься не в меня, усёк. Нет, нет, а нам спешить, да? Ты ж без патронов. Как же ты ошибся? Пойди, ты, волан! Давай поспокойнее, ладно? Нихуя себе! Нет, нет, не надо. Я не знаю, как бы я скопнул, это этот проблем. Парнись, мужик. Зас не давам, же его делай, пойд ты, вове! Спокойнее, ладно? Давай. Ты победил. Нет, нет, а? Не убивай меня. Я безобиден. Добрый. Я вас тебя кухну, потому что потребую. Еще раз пальнешь, блять, я тебя кирпичом захуярю! Tak, fajn. Máš za to frajer. Což léky došly. Tak, tudmo. Kde by to mohlo být? Chci mapu, ty ve. A tady se vydám buď doprava nebo doleva, jasně. Skoba, takže polezu, ne? Tamhle něco. Já. Ješek vysoko.
Je to vysoko, já vím. O, mám tři opakování, no fajn. Kudmo. Najdi dva kanistry s benzínem a s provozní výtah. Okay. Ježiš, teď se to podívám, pojď dovnitř. Sám nechci spadnout. Sám nechci spadnout. Žebřík. Tamhle je kanistr. A tamhle je voda. Já jdu dole. Nice. Trošku staminy a teď jak se dostanu nahoru. A tamhle je další kanistr. Aha. A tady je trubka. Počkej, nahoru pojď. Odpočinem. Tohle. Je tady někde. Pojď nahoru. Je nahoru. Ne nahoru, ty vole! Pojď, nebo spadneš zbytečně. Uj. To nestane se mu nic. Neujde, tak já upadu. Tak kudy? Potřebuji tamhle na ty... Ježiš, tam je i jídlo, lajky tam budou určitě. Tamhle je trubka, ale tam se k ní nedostanu. Jasně, jasně, už to vidím. Už vím asi. A třeba pust, tak. Uj. Tak. Vyřešeno. Jeden kanistr. Skoba a... Prčic. Teď se musím dostat k tomu druhému. Jo, to půjde tudy asi. Jej, les, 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 dělej, dělej, dělej. No. Tady musí být někudy cesta jinudy. Ne, kam to lezeš? A tady je. Okej, dolů. Dolů, vole! Mám to. Uf. Tamhle tudy bych se mohl eventuálně dostat ven, co? Ne. To prky neuhrali, tak si dám opáčku, jak tak vidím. Ježiš, proč lezu nahoru? Už máš dva kanistry, já vím. Že když mi to říkáš, to.
se tam musím dostat. Že je vůl. Zase. Můžu se tam znova zaháknout? Ne. Dávám. Nice. Jo? Aha, tady po žebříku, jasně. Žebříku! Ty vole, to je vůl. Tří krása, já mám normálně obavy z toho. Tam nespadnout. Nice. Škod. Co tady ta trubka? Já je potřebuji ještě vejš. Bude to stačit tady. Ne. Bych měl vyjít ven, ne? Jo. Já jsem si mohl vzít papu, koukám. Teď kudy? A tudy to asi nebude. Je to tak vysoko. Kde je ta bedna? Prčice, je to pěkně v održku. Ještě můžu. Ta bedna vypadá, jako by byla poškozená. Ha! No, to je ono. Tady se dá vylíst, tamhle to přes... Jo. Přelaním. Ty vole, to rupne. No, je fakt paráda. Špatná cesta asi. Jo, já z tohohle budu muset nějak... se dostat, tyjo. Na tom vejtahu. Moment. Snad doskočí z ty trubky, že jo, jinak... Tamhle pak už můžu líst. Aspoň to tak vypadá. Les. Uj. Nadaže, jak bývá. Suka. Neupadl.
Krása, to jsou nervy. Já už nemám, já mám poslední kotvu, to je jaký fajn. Teď si nemůžu ani stoupnout snad, ne? Teď co? Jo, můžu si tady stoupnout. Kudy dál, ale? Tamhle jsou záchyty, jasně, už to vidím. Nelez mi tam. Fuj, tajbolu. A dál. Dal jsem pěkně v rypu, jo, tady. Nemohu zde spustit se. Jak nemůžeš se tady spustit, tak to přeskoč. Nahoru, nahoru, nahoru. No, nice. Odpočívárna, jasný. Ty krásu zase, jo. To asi nestihnu. Lezu, lezu, dělej. No pojď nahoru! Ah. Nice. Tamhle už mám další asi záchytný bod. Já mám vodu. Jo, teď otázka. Jo, musím zase zpátky, ok. A nahoru. Ne? Ty kokso. Jažušmarja, jsem si naběh pěkně blbě. Tak znova. Musím až nahoru, ty. Jak chcete být milionářem? Taky ne. Čili můžu si takhle doplnit vodu. Tyjo, jestli to hledám. Není kde se totiž schovat, že jo? Pojď, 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 to musíme dát, ty vole. Slyška vysoko. Oh! Mám ty léky, konečně. O, вот они. Антибиотики для моей. А это что? Утвицы хак, но найс. Вот ва просто. Полезные вещи, однако, упаковали. Так, Марии, идем до нейс леки.